Dobrý den. Přehlídku nových audioknih začneme tentokrát několika dětskými tituly. Pokračování románu Vojtěcha Matochy Prašina Černý Merkurit vychází v rámci Velkého knižního čtvrtku a v tentýž den i ve zvukové podobě. Dobrodružstvím v nebezpečné prašinské části Krchleby posluchače provede Matouš Ruml, audioknihu vydává Tympanum. Suprafon připravil nahrávku hudební pohádky Uhlíř, princ a drak, kterou její autorka, osobitá písničkářka Radúza, upravila do podoby audioknihy. V hravém příběhu plném nespoutané fantazie s lehce ekologickým apelem účinkují spolu s Radúzou také mladí herci Národního divadla. Strhující fantazie Filipa Pullmana Zlatý kompas ze světa, kde lidské a zvířecí duše zůstávají spojeny, je prvním dílem proslulé trilogie Jeho temné esence. Příběh 12-leté Liry, odehrávající se v paralelním světě podobné tomu našemu, vypráví Martina Krátká a vydává Tympanum. Audiokniha Taťuldo zhasni z novinkové řady divadla Spejbla a Hurvinka pokračuje v linii zábavných i trochu poučných příběhů věcí kolem nás. O mnohém z historie žárovky se děti dozví prostřednictvím příběhu Denisy Kiršnerové a v podání Martina Kláska, Marie Šimsové a dalších. I audiokniha Kirke Madeline Millerové vyšla u nás současně se svou knižní podobou. Román, který tematicky čerpá z řeckých bájí a přitom nahlíží na klasickou látku dnešníma očima, se stal světovým bestsellerem. Českou audioknižní podobu připravilo One Hot Book v interpretaci Petry Špalkové. Nedokážu být ani rovnej, ani křivej. Můj život se rozlomil vejpůl a já už nečekám žádný pevný lano, který mě bude jistit. Přemítá Hynek Grábl, ústřední postava románu Chirurg české autorky Petry Dvořákové. V audioknize vydavatelství One Hot Book hlasem herce Pavla Baťka. Po několika románech a autobiograficky laděných prózách přichází Martina Formanová se souborem kratších povídek, které spojuje společné téma, partnerské a intimní vztahy v nejrozmanitějších podobách. Audioknihu Povídky na tělo připravil Tebenas v interpretaci 17 herců. Druhý díl série Řeka bohů Wilbura Smise dělí od toho prvního 4000 let. Nález pergamenů, v nichž truchlící Taita popsal pohřeb faraona Mamose i s veškerým jeho bohatstvím, se stane vodítkem k hledání pokladu nedozírné ceny. Audioknihu Sedmý pergamen čte Libor Terš, vydává Audiotéka a Alpres. Další případ neortodoxního soukromého očka, milovníka bourbonu a řízné muziky, připravila ve zvukové podobě Audiotéka a Mystery Press. Tentokrát český autor Daniel Gris nechá svého hrdinu stát se bodyguardem popové hvězdy. Audioknihu Lars láme kosti čte Martin Zahálka. Příruček o tom, jak dělat různé věci, je tolik, že si vyžádali vlastní kategorii. Jak na to? Audioknihu Kdy lze zařadit do zcela nového žánru. Kdy na to? Její autor Daniel Pink hlásá: dělejte ve správný čas ty správné věci. Pro vydavatelství Progress Guru čte Jiří Švarc. Přehledy novinkových audioknih pro vás každý týden připravuje Naposlech.cz.